Poslouchal jsem ty tvé smrtelníky, naslouchal jejich světu. Mám pro tebe jedinou otázku. A jakou? To je tvůj taťka! Nesmrtelní, kteří žili mezi hvězdami jako bozy Olympu, mezi sebou na nebesích dál soupeřili. Jen Herkules si zvolil život smrtelníka na zemi, kde zažil spousty dobrodružství. Někteří tvrdí, že se Herkules dokonce vrátil na místo zvané Burbank. Ale, jak všichni víme, to už je jiný příběh.